Márnice s propadlým vchodem do tajné chodby, rozbité náhrobní kameny, povalené náhrobky, všude břečťan a místy velmi silná energie. Bohnický hřbitov je místo, kam byli pohřbíváni pacienti z léčebny a kde se pořádaly okultistické seance. Lidé citliví na paranormální jevy jsou přesvědčeni, že i přes nepřítomnost elektromagnetických rozvodů se v některých místech hřbitova koncentruje mimořádně silná energie. Hřbitov je opuštěný od roku 1963. Jiří Vítek spolu s partou dobrovolníků by se rád zprávě hřbitova věnoval i do budoucna.